Čau, tady bajkeři a dnes je výjimka. Teď jdem na prozkoumávačku nějaký starý boudy. Tady jdeme random les a tady nějaká stará bouda, takže se jdem podívat. Je docela kámo creepy. Jo, kámo Šrek. Kámo Šrek. Co to je, kámo? Kámo? Kum jsem našel. Kámo. Takže zjistili jsme, že tady prodává Šrek. Kum. Co jsem našel? Já jsem našel Harryho brýle. Kámo, Harryho brýle. Takže jsem Harryho brýle. Ne, počkej, to jsou takový ty brýle z války. Takový ty. Jo, ještě na provázku. Kámo, co to je tady? To za budovu, sakra. Kámo, co to je? To je prodejna. Kámo. A co tam děláte? Dělej zdrhej, kámo. Zdrhej. Tady jde. Kámo, slyšíš ho? Co tady dělá? Ona si jenom prankuje. Kámo, co to je? Kámo. Kámo, tady je nějaký starý plech. Zajímavá. Jo. Hustý. Hustý. Jsou tady jaderní borůvky, tak fajn. Tak čau.